Za 30leté války v první polovině 17. století byl Velhotce na Hlučínsku údajně chycen švédský král. Jestli je to pravda nebo ne, to už dnes asi nezjistíme. Od tohoto příběhu se ale podle všeho odvozuje jedna z nejkrásnějších lidových slavností v kraji – honění krále. Také letos v sobotu 18. května jí přihlíželi stovky lidí. Zážitkem pro diváky je už samotný průvod obcí, sjezdci na koních a omladinou v hlučínských krojích. Hlavní část slavnosti se pak odehrává na louce nedaleko řeky. Jedna z dívek zavěsí šátek na tyč zaraženou do země na konci závodiště a všechna děvčata pak vyzvou chlapce, aby jim chytili krále. Ti se chvíli nechávají prosit, konečně usedají na koně a v plném trysku se musí zmocnit šátku. Ten, komu se to podaří, se stává králem. Šesti odvážlivců na koních nakonec třímá šátek při vítězné jízdě Štefan Kmeťo. Za královnu si vybrala Natálii Bledovskou. Štefan Kmeťo letos králuje už po třetí. Je to úspěch. Chtěli jsme všichni být králové, ale naštěstí jsem to chytl já. Mě by zajímalo, jak na takovou akci vlastně trénujete, protože řekla bych, že to není jenom tak chytit šátek v letu v jízdě na koni. Jo, trénujeme 2 měsíce předem, než to začne, tak chodíme na baník, na policejní koně trénovat, tak jsme připraveni. Královna je ráda, že si ji vybral král. Jo, jsem, určitě. Co vás motivuje k tomu, abyste se takové akce účastnili, protože jste mladí lidé a mladým lidem dost často tradice nic neříkají, ale vám zjevně ano. Tak... Je to takové hezké, spoustu lidí se tady setká, takže mě se tady líbí. Takže... Jste tady poprvé, Natálko? Ne, už třetím rokem, myslím. Ano, tak já jsem jako místní, takže právě tu tradici chci dodržet, ať, protože ty mladí, jak jste říkala, tak nechcou, tak právě aspoň, ať někdo tančí a jezdí na tom koni, tak musíme udržet tu tradici. Jste místní, takže vaši rodiče nebo prarodiče si možná pamatují i ty původní oslavy honění krále. Ano, ano, babička byla taky královnou, tak právě mě tím motivovala, naučila mě taky tančit, hlavně valčík a polku, jo, takže rodina mě motivovala. Teď se ještě chystáte na Slezskou besedu, je těžké se ten tanec naučit? Ne, není, je to jednoduché. Tak gratulace ještě jednou a příští rok do toho můžete jít zase. Děkuji. Slezskou besedu nacvičila s mladými také letos paní Marie Smolková a mezi tanečnicemi jsme viděli i děvčata z Hošťálkovic. Zavzpomínat přišli také pamětníci, třeba paní Dagmar Peroutková z Lhotky. Tak nám se to líbí, protože už tu chodíme hodně roku a kdysi jsem byla královna, takže teď chodím skoro každý rok, pokud můžu. Jestli jste rodačka z Lhotky, tak možná i ve vaší rodině prapředci si pamatují ještě ty slavnosti předválečné. Tak kdysi to bývalo tady u Odry, já už jako nemám nikoho, kdo by si to pamatoval, protože moje maminka už zemřela, ta si to pamatovala a kdysi to bylo tady dole a to bylo jako, byla to tradice, no. Takže od nich jsem to znala jako, no a potom jsem jako mladá jsem prakticky, jsem si zatančila besedu, jsem si to všechno to zažila, no a tak teď se chodím dívat. Mimochodem, paní Peroutková byla královnou v památném roce 1968. Poté byla tradice na čtvrt století přerušena. V novodobé historii se pak honění krále Velhotce datuje od roku 1993. A jeho pravidelným hostem je i významný komunální politik, dnes poslanec Evropského parlamentu Evžen Tošenovský.
A myslím si, že je to velmi důležité, že lidé si uvědomují, že mají své kořeny, že Hlučínsko, okolí, Lhotka má svou tradici a to je strašně důležité. My někdy na to zapomínáme a myslím si, že tady se to daří a ta akce je moc hezká. Proto tady mnoho let už jako primátor a hejtman jsem se účastnil, takže pro mě to vždycky velmi milé. Starosta Lhotky, pan Josef Šrámek, povězte, jak se podle vašeho názoru dnešní honění krále vydařilo? Tak já si myslím, že na ty nervy a jak to všechno proběhne na hřišti, když už teď tady stojí sportovní hala, jak se to umístí, tak já si myslím, že zatím, nechci to zakřiknout, se to vydaří velice dobře. Takže doufejme, počasí přeje. Za minutu 12, za vteřinu 12, ještě před půl hodinou se mi podařilo zajistit skakací hrad pro děti, protože nás trošku vyštípal, s kterýma jsme byli domluveni, tak jsem rád, aby se děti mohly vyřadit a ještě tady je budou vozit na koni. Já si myslím, že jo, lidí je hodně, takže si myslím, že zas bude dlouhá noc zase. No. Pane starosto, a zkuste jenom tak krátce říct, co to všecko vlastně znamená pro vás honění krále, jaká obrovská práce zatím je? Tak práce. Za ty leta se člověk trošku už ví, co a jak, jo, kde se obratit. Tak je to ohledně peněz, zajištění, jak vybavení. Každý rok jsme přikupovali soupravy. Finančně náročné. Letos nemáme třeba žádné vystoupení. Vždycky jsme ho měli, že třeba byl Woodman nebo Heidi. Ale teď z obavy i tady ohledně, jak to všechno na tom hřišti bude, tak jsme nic nepořádali a myslím, že příští rok opět zase něco na zpestření, aby lidé měli zábavu, uspořádáme. Je to nácvik družiny, měsíc a půl už dopředu se scházejí. Je to čím dál horší, protože mladí lidé nemají zájem a je to děza hruza, že to už člověk si myslí, že to nebude, ale nakonec vždycky se zmobilizují a dají to. Horší na koně, ježdění na městskou policii, no a tak jako... No je s tím starosti dost, no a pak zhánění sponzorů, protože není to levná záležitost. No. Ale můžu říct, že za ty roky jsme ještě nikdy na honění krále neoplaceli, že se mi podařilo zajistit dostatek finančních prostředků na to, aby to vždycky bylo důstojné, aby to mělo nějakou hlavu patu. Co vás hlavně motivuje k tomu, abyste takovou akci dělal a vlastně si ty starosti přidával, protože byste nemusel teoreticky? Nemusel, ale tak zase ten člověk, já si myslím, že když je to ta tradice dlouholeta, můj dědeček, babička, jak byli sedláci, to pořadali, jak se člověk podívá na ty fotky, tak nostalgicky zazpomíná, když tam vidím moji mamku, ale to, ale i tak, jo, protože to je jednoduché si odparat starostí, to by nebylo o tom. A já si myslím, že starosti jsou od toho, aby jsme, a jsme starostové, aby jsme si ty starosti, ne, že se něčeho zbavím, ale je to takový náboj. Někdy už to štve, to je pravda, ale zas, když se to podaří, je tolik lidí a je to spokojenost, tak člověka to jenom baví. A ta Lhotka, já jsem patriot, tak jak vy jste určitě z Hošťalkovic, ta Lhotka, o té Lhotce se aspoň ví. Naschledanou tedy na honění krále zase příští rok.